Jednou ze zajímavých možností, jak zlepšovat efektivitu tréninku a učení, je video feedback, který už se používá nějakou dobu, kdy v podstatě technika je připravená na sportovišti a sportovci po každém pokusu mají šanci se sami podívat na to, jak ten pokus vypadal, jak vypadala technika, jak vypadal timing, a umožňuje jim to nespoléhat se jenom na zprostředkovaný dojem někoho dalšího, ale na to, jak to vidí vlastníma očima, a srovnat si to, co viděli, s tím, jak to prociťovali během toho pokusu. To je samozřejmě možnost, která umožňuje jít dopředu strašně rychle a strašně efektivně. Pokrokem ve videotechnologiích jsou technologie s vysokým rozlišením, high definition video, které umožňují jednak vidět mnohem víc detailů, mnohem víc časových detailů, a začínají se používat nejenom pro sportovce, ale i pro kauče a pro diváky. Takže třeba řada mezinárodních federací už má přesné definice, jak musí být vybaveno sportoviště, jestli je to na 7 nebo na 8, někdy na 12 kamer, které jsou součástí každé velké akce, a ten scénář, které záběry se nabírají, které se dávají k dispozici divákům třeba na kostku v hale, anebo které jdou potom do databáze pro analýzu hry, ty scénáře jsou pevně dané a vycházejí z best practice toho kterého sportu. To, co se s tím dá dělat, jsou prostě úplně nové dimenze. Tohle je přesně oblast, kdy video s vysokým rozlišením opouští tu doménu čistě vizuálních věmů, ale vstupuje do výpočetní techniky. Dneska v podstatě veškerá videa se ukládají do počítače a do databáze a používají se k dalším analýzám a k dalšímu zpracování. Velká spousta federací má vlastní standardy, nakolik kamer se má která scéna zabírat, tak aby žádný detail neunikl, aby byl k dispozici jak divákům, tak potom trenérům, případně médiím. A v podstatě výpočetní výkon, který stále stoupá za méně peněz, je schopen video analyzovat a identifikovat v něm přesně předdefinované vzory. Takže to, co známe třeba z automobilového průmyslu, že auta jsou schopna sledovat, jakou rychlostí se má jet, nebo jaké jsou dopravní značky, případně v bezpečnostní technice, kde je běžné rozpoznávání obličejů. Tyhle technologie se aplikují i na scény ve vrcholovém sportu. To znamená, bude velmi brzy možno přesně nadefinovat, jak vypadá třeba ve fotbale klička vlevo, a najít automaticky v tom záznamu utkání, kolikrát hráč s číslem 10 udělal kličku vlevo a kolikrát byl úspěšný. To jsou věci, kdy odpadne to tagování videí experty a budou to dělat sami stroje. Někteří trenéři se obávají, že to, co bylo vždycky tou lidskou doménou trenéra a kouče, najednou začíná být přetechnizované, ale není tomu tak, vždycky záleží na kouči, kolik těch informací vezme a kolik jich dostane do toho hráče a do svého týmu. Technika není nic jiného než pomůcka. Technologie se používají při zlepšení materiálu lyží nebo konstrukce bot nebo konstrukce oděvů, dresů. Proč by se nepoužívaly i v analýze soupeře nebo vlastního týmu?